Minuta z encyklopedii. Invalidní vozík. Vynález, který dnes významně pomáhá částečně nebo zcela nepohyblivým lidem, mohl vzniknout pouze spojením dvou hlavních součástí. Kolo i křeslo bylo známo už kolem roku 4000 před naším letopočtem v Mezopotámii, ale kdy přesně došlo k jejich kombinaci, nevíme. Dochovaly se ale zápisy řeckých a římských lékařů, kteří nařizovali dopravovat nechodící pacienty na čistý vzduch na nosítkách nebo právě na křeslech s kolečky. Nejrůznější typy kolečkových křesel se začaly výrazněji objevovat od 17. století a jejich hlavní snahou bylo pohodlí postiženého. Brzy měly nastavitelná opěradla zad a nohou, záhy byly k vidění i modely, s nimiž pacient mohl pohybovat vlastní silou. Moderní vozík vynalezl Američan Herbert Everest, který po důlním neštěstí ochrnul na dolní končetiny. Společně s inženýrem Jenningsem vyrobili roku 1933 v Los Angeles první kovový skládací vozík. Minuty s encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz